目、新宿三丁目です。Koukněte na to hustou stanici, tamhle je vlak. A tady teď přijede další. Top. Příští vystupujeme. Ta do roky. Vezmeme toto, to se totiž může jíst hůlkama. Nějaký pitíčko. Tady, čajdu. Takže jsme udělali nákup, máme tam sendvičíky a jdeme. Tady je takováhle krásná ulička, tady jsme přijeli, tam na druhé straně jsme udělali nákup. A já teda upřímně vůbec nevím, kam máme jít. Ale tak něco se najde, no. A asi začneme tím, že se ještě půjdeme vyčůrat. Wow, je to tady krásný. Jako vůbec bych neřekla, že jsme v Tokiu. Fakt neuvěřitelný. No tak jo, půjdeme doprava. Tamhle odtud jsme přišli. A tady je takhle šipečka dolů. No tak půjdem. Jo, to je krásný. No. Tak si neseme bentičko a jdeme. No, vůbec bych neřekla, že jsme... Ježišmarja, to je nádhera. Ty brďo. To je dobrý výlet už teď. A dokonce je to tady i v angličtině. Jak tady vůbec nikdo není. A tady je mapa. Tyjo, to nás čeká docela dlouhá trasa. A někdy si zblajznem toto. Tak jdeme. Je tady úplně krásný, příjemný vzduch. Wow. Já se tady přijdu zase jak v nějakém Indiana Jones filmu. Nebo Tomb Raider. Je to tady krásné. Neuvěřitelné. Sluníčko.
Zase ty stíny. Jo, a tady budeme muset přejít přes most, tak... Krása. Ještě větší krása. Tak jdeme dál. Todoroki Tombs. No tak jdeme. A jako cesta ze Shinjuku, z místa, kde bydlíme, trvala dohromady třeba 40 minut. S tím, že ještě teda jako počítám i cestu na tu stanici pěšky. Takže teda čistýho času jízdy to je tak 35 minut. Si můžeme sednout, no tak tam se sníme bentičko. Co vy na to? No, kachničky! Jezus! No takže bychom se tady takhle sedli. S kachničkama. Nebo ještě tady jsou takovýhle kamínky na sezení. Tak si to dáme tady u kachniček. Tady je čajda. Můj klasický nejlevnější. A tady máme selekci hemenek. Skoro hemenek. Akorát tady jedna věc, co se mi stala. Rozbil se mi tripod, takže teď všechno musím držet takhle v ruce a vůbec se asi to nezvládnou natočit, jak tady papáme. No. Výběr sendvičů a kachinka. To tady zblajznou a budeme pokračovat dál. A ano, jím to hůlkama, protože se prostě bojím, že nemám umytý ruce. Co to je za blbost? To byla dobrota. Bordílek si nesu zpátky. Ještě mám teda skoro celý to pití. A pokračujeme dál. Ale my budeme pokračovat. Ale pán je taky vloger. Tunnel Tombs. Jdeme se podívat. Našla jsem záchody, ale ne Tunnel Tombs, tak nevím úplně. A možná tamhle. Nebo je to jedna a ta samá věc? Tady jsou záchody, možná tamhle jsou takové schůdky, tak třeba. Oh. Ptactvo. Ježiš, mě jsem nechce. Schody, všude tam schody. Ale jdeme správně. Tak, Tunnel Tomb number 3, side number 2, tam, jdeme. A to se vracíme teda, ale jdeme se podívat na tunílek. Což teda určitě bude nějaká jenom díra v zemi, se vsadím, ale to nevadí. A ne, no tak je to díra, ale ne v zemi. Wow, tady k tomu je i povídání. No, to je roztomilý. Jakoby tamhle spí člověk.
Já jsem viděla až moc dokumentů o lese Aokigahara, takže samozřejmě mě napadly hned nejhorší věci. Tam je další tunílek, ale já to otáčím a jdeme na hlavní. Jdeme na hlavní štráse. Tak. Tady máme další mapičku a pokračujeme. Tamhle nějaký domeček a tamhle to asi neuvidíte, ale tam piknikujou další lidi. No, tak se jdem podívat. Dobijím tady vitamin D. Jsem přemýšlela, jaký to je. Wow. Tady je takovýhle krásný most a zase nějaký schody. A tamhle je nějaká posvátná socha. Když tady přišla paní a chvilku se modlila, tak přemýšlím, že to uděláme taky, ale dala tam jenom tady ty ichieny. Tak jdeme na to. Tady ho podívejte. Tady je takováhle dračí hlava. Tady je druhá. A nad nimi to vypadá jako nějaký božstvo. Jsme to tady zvládli, udělali jsme to, jak to udělala paní, a tady je nějaký obchůdek, tak se jdem podívat. Dokonce si můžete sednout i vevnitř a dát si matču. Tak, loučíme se s obchůdkem, loučíme se s chrámíkem. Čeká nás pochodňák. Tady další chrámík s panem žabákem. A vede to dál a dál. A my jdeme taky dál. Tak, teď jsme vylezli tyhle schody, cestou jsme potkali pana žabáka. A je tady rozcestí buď sem, nebo sem. Tak bych začala tím, že půjdeme sem a potom uvidíme. Tak. No tak to je nádhera. Podívejte se na těch emadestiček. Tady nějaký zase obchůdek. A tady to ještě stále kvete. Podívejte na těch zachráněných věštev. Tamhle se piknikuje. Maja.
Tak tohle je opravdu... Tohle je velký překvapení. Ještě jak nám vyšlo to počasí. Já jsem o tom v životě neslyšela. Toky doky. Ne, to do roky. To do roky. To do roky. Pavouk. Oh my god. Oh my god. Já vím, že jste se přišli. Oh! Teď už to fakt je Indiana Jones. Čau kámo. Ok, časík. Pa pa. No, slan to je lepší. Slan lepší než pavouk. Ahoj slaníku. No tak se pomalu rozloučíme s tímhle hezkým místem. Pa pa. Mějte se všichni, tamhle pikniková skupina 1, 2, 3, 4. Řekneme s Bohem pavoukovi a jdeme. Tady si samozřejmě můžete koupit talismaníky. A tady taky talismaníka. Zpátky na rozcestí, tudy jsme přišli, tak se pojďme podívat, co tam čeká, co nás tam čeká. Opravdu nemám nejmenší tušení, kde a kam se dostaneme. Tady je další takováhle modlitevnička a hrozně hezky to voní. Tam jsou další schůdečky. Máme lavička, ale asi radši půjdeme tady po hlavní. Tamhle to vypadá, že se dostaneme na normální silnici. Tamhle netuším. A tady se dostaneme k té čajovně. Tamhle to vypadá, že u toho auta je taky zase nějaký vlez do nějaký zahrady. No, zkusíme to teď vzít k té čajovně tudy. A uvidíme, kam nás to zavede. To je tak super. Jo jo, jsme zpátky u čajovny. Tak já to vidím tak, že teď bychom šli zpátky tou stejnou trasou, jak jsme šli. Až k vlaku. Hop. Hop. Čau rybo. Japanese Garden, 60 metrů doleva. A nebo 90 metrů po schodech. Oh, tak jo. Doufám, že mi to vysportuje zadek. Tady už je taky nějaký vlas. No tak zadek bude jinde. No jo, to už je ta japonská zahrada. Tam je nějaký japonský domečky. Je, yeah, tamhle je to auto, jak jsem říkala, že to vypadá jako vlez do nějaký tý a tamhle jsme byli. Přijde mi, že jsem jako orientační mistr. Orientační běhy, kdybych uměla běhat. Jdeme dál. Ok, teď se tady koukám na tu mapu a přijde mi, že tomu absolutně nerozumím. Kterýma jsme nepřišli, tady jsme teď byli v té zahradě, tady je to auto, tam jsme se koukali, takže já bych šla tudy a zpátky na vlak. To zní jako plán. Mně se teď hrozně líbila ta stanice, kde jsme přestupovali. Tam jak jel ten vlak dole i nahoře. Když jsme jeli kolem, tak se mi to fakt hrozně líbilo, takže jsem si říkala, že bychom se tam mohli podívat. Kde stejně tam musíme vystoupit. O můj bože, podívejte se na toho karasu, havrana. Karasu to je v japonštině. Si dáme jako dnešní slovo. Ale podívejte se na něj. Kámo, you ok? Vždyť jsi úplně obrovský. Už jdeme zpátky a začíná tady být víc a víc lidí. Jednou bych hrozně chtěla jít právě do Japonska a jako objevovat všechny tyhle ty
tradiční krásy, hledat nějaký ten zen a tak podobně, vylíst na Fuji a udělat všechny tyhle věci. Ale třeba tentokrát jsem říkala, že jsem přijela vlastně v uvozovkách zalejt mého vnitřního Japonce a taky moje konzumní já, protože já nevím jak vy, ale mi strašně chybělo chodit do kaváren, do restaurací, užívat si kultury a tak podobně. A to byl ten moment pro mě, to duševní zdraví, ne to meditování a tak podobně. Ale samozřejmě to vůbec neodsuzuju a taky bych to chtěla jednou zkusit a zažít a udělat a podniknout. Ale tentokrát to bylo prostě takhle. Filozofická, číslo milion. Todoroki Station, 320 metrů, tudy. A tady je fotoshoot. Tak se loučíme s Todoroki Valley a jdeme dál. Tak. Kofí. No kofí bych si dala, ale zavřeno. Tak i kdybychom už dneska nic jiného nezažili, tak to hodnotím jako velmi zdařilý výlet. A teď jdeme zpátky na ten vlak, který je tady asi 3 vteřiny. A zkusíme vystoupit na té stanici, jak jsme tam museli stejně přestoupit. Tam se to jmenuje Jiu Gaoka. Tak jdeme. Ale jak tady všude mají ty kytičky, to tady taky hrozně barevný. Všude taky vlaječky na Tokio 2020. Krása. Prodávají tady různé japonské sladkosti, jako dango, daifuku a tak podobně. Pamatujete si na tohle slovíčko? Co? A už jsme skoro na stanici. Tady myslím doleva. Jo, tady doleva. A můžeme jet. Tak, my potřebujeme jet tady dvojkou Jiu Gaoka. Vlog za mnou má teď minutu zpoždění a paní, to je hrozný. Minutu zpoždění. A náš vlak je tady přesně. Já jsem se málem pohoršila, že má 10 vteřin zpoždění. Příšerný. Tak jsme na Jiu Gaoce a máme tady 3 možnosti výlezu. Tak dáme asi main gate, ne? Když to tady neznáme. Tak jo. Jdeme s davem. A jsme tady Jiu Gaoka. Jak se Oh my god, ta stanice je hrozně cool. To je fakt hustý. Jezus. Když jedete někam takhle na blind, kam půjdete? Prostě intuitivně? Tak moment, tak já se musím rozhodnout. Půjdeme tam. Tak. Tady na patníčku chtěla dát pasmo do kabelky a podívejte se, ten patníček je zároveň i mapa. Ne, že by mi pomohla, ale je to cool. Prostě jdeme tudy. No je to asi osud. To je ten sekáč, kde jsme si koupili ty matcha boty. Tak se jen podívám. Takže samozřejmě tady máme pár kousků. Raz, dva, tři, čtyři. Tak tady budeme vyzkoušet. Já myslím, že to je docela hezký.
představte si, že to tady dám ještě nějaký páseček. To jde? Než řeknete, že to vypadá úplně stejně, jak ty šaty, co jsme si koupili, tak mě vyslechněte. Stojíte jenom 900 jenů. Jenom 900 jenů. 2 kila. Co? Nevím. Nevím. Jakoby jo. Ale nevypadá nějaká esmeralda. Sí, buongiorno, gracias. Señor. O tomhle vůbec nevím, co si mám myslet, ale v kombinaci s těmhle kalhotama. Víte, jak to vypadá? Jako takový ty americký hlásače, takový ty nafukovací paňáci. No. Ale taky 900 jenů. Ale to bych asi nenosila. Takže tohle beru určitě. Tohle ano. No, asi ne. Tohle mi přijde takový, že se to dá koupit kdekoliv a stojí to 2000 jenů, takže taky ne. Tohle je prostě fakt moc podobný, no. Takže jenom toto. Ale nebudu vám lhát. Mám na něco chuť, protože ten oběd byl takovej odfláklej. Ale myslím si, že spíš bude větší problém tady vybrat, co si dát, protože mi přijde, že tady toho bude milion. Milion. Tak asi první, co nám padne do nosu. Ty, ale je to tady krásný, jak to, že to tady vůbec neznám. Ošaré. Ošaré. Tohle je asi nějaký obchodňák. Tolik možností kam jít. Bože můj, bože můj. Bože můj, bože můj. Něco mě zajímá, jestli tady mají záchody. O, tohle vypadá jako záchod. To akutně potřebujeme. My jdeme sem, ale podívejte se, jak je to tady krásný. Nádherně. That's the spirit. Tak jenom takový menší update, jsme vyčúraný a vyhodili jsme dokonce věci, už tam mám jenom lahev a sundala jsem si bundu, protože je docela vedro. Tady to vypadá, že má nějakou zmrzu. Tak co to tady máte? No. Pak tady samozřejmě máme App Store. O můj bože. Dneska je středa a je zavřeno. A já miluju Milkland. No tak to se někdy budeme muset ještě přijet, protože Milkland je top strop. Tak vám povím, že jsem lehce zklamaná, protože jsem se těšila, že si dáme teda zmrzku z Milklandu. Ale já mám stejně trošku větší chuť na nějaký dortík nebo něco takového, tak uvidíme. Uvidíme, co najdeme. Tak docházíme na konec jedné z ulic. Today special. Podíváme se, co je today special. Tady to má zase takový brooklynský vibe a přitom vůbec nevím, jaký to je v Brooklynu. To je hodně ošaré místo. Teď se tady procházet a když nám něco padne do oka, tak nám něco padne do oka. Sedná se tam a dáme si něco dobrýho a podíváme se po obchůdkách, co tady jsou. Ale je tady spousta obchodů jako s nábytkama, kobercema, věcma do bytu. Tak přijdeme, že jsem došla nakonec. Já jsem to podle tohohle psal.
takže se pojďme vrátit. Ale udělalo se šílený vedro, za což jsem hrozně ráda. Jsem ráda, že máme tady tašku, mohla jsem tam dát bundu. A nevím, mám hrozně dobrou náladu z toho sluníčka. Je to zvláštní, jak to počasí má takový vliv. Zase další nábytky. No ale zároveň to vypadá, že jsme trefili ten nejhorší možný den. Že je tady skoro všechno zavřený ve středu. Ale to nevadí, aspoň tady není tolik lidí. A my si to tady můžeme obhlídnout. A příště přijít velmi připravený. No, přijdeme, že tady už taky docházíme na takový konec Jiugaoky. Tak to tady vezmeme doprava, jestli to půjde. Tak. A obejdeme to jakoby zpátky. Prostě dneska to je takový location hunting Jiugaoky a příště aspoň budeme vědět. Ale je to hrozně hezký tady. Krásný barák. Mně se hrozně líbí tady ty, nevím jak to říct, jako kachličky. Prostě top strop. A tady ještě kveteme. Walk. No upřímně úplně nevím, jestli to byl dobrý nápad zatočit, protože jsme fakt takový, nebo jako určitě to byl dobrý nápad, protože je to tady hezký, je to tady krásný, vypadá to, že tady bydlejí lidi, kteří žijou v Jiugaoce, ale oh my, nevím, jestli to vidíte, to je krásný, jdem se podívat. Cože? What? Cože? Můžete mi někdo vysvětlit, kam jsem to dorazila? Jsem prošla nějakou černou dírou a dostala jsem se do Benátek. Tak tohle byl dobrý halus. A teď jsem řekl nějakým dvou Japonkám, aby mě vyfotili. A trvalo to třeba 15 minut. A normálně si lehali na zem a tak. No tak tohle. Objev roku. No tak pokračujeme dál, ale to bylo teda, to mě úplně nasytilo. To bylo tak sladký tam. Tohle je nějaká slavná čajovna. Ale dneska taky zavřena. Nejhorší den na návštěvu, středa, že ve středu sem nechodit. Ale třeba bychom neobjevili tyhle krásy. Tamhle byl ten divný teleport do Venice, do Benátek. A teď tady jdu tady nějaký Greenpoint. Já se moc nechci jakoby zavřít dovnitř, ale tak se jenom tak jako nakoukneme. Třeba to bude zajímavý. Tak uděláme jenom jako a když tak zmizíme, jo? Nuda, jdeme dál. Jsi se na ochnice pro mě? Tohle ale prohlašuju ze zklamání dne a zase jsme šli kolem, tak jdeme dál. Tohle vypadá taky hezky. Matcha espresso. Jak může chutnat matcha espresso? Deserty not sold at the moment. Protože deserty nám prostě dneska nejsou přány. Tak jsme zase tady u hlavní stanice, ale teď se půjdeme podívat sem, protože tady jsme ještě nebyli. Tady je to zase úplně jak v jiný čtvrti. Mm-hmm.
myslím si, že bych to zvládla strávit ještě úplně celý den, ale zase říkám, pojďme se posunout někam dál. Hm? Ještě jsme teď vůbec neprozkoumali tuhle část, ale to se necháme na příště a jdeme tady na vláček. Původně jsem chtěla vystoupit na Daikanyamě, protože jsme jeli kolem. Ale potom jsem si řekla, že využiju toho, že je takhle prázdný vlak. A já vím, že už by se mi potom nechtěl jít pěšky domů. Takže asi tak. Hodím domů věci, ať to netáhnu. Možná si tam dám nějaký dezertík. A pak uvidíme. Tak a teď správnej výlet je tudy. Možná mě trošku mrzí, že jsme nevystoupili v té Daikanyamě, ale vím, že bych byla potom hrozně v nervu z toho narvaného metra. A nebo by mě už hrozně bolely nohy dneska. A prostě nemusíme úplně všechno. Aspoň hodíme věci domů. Já tam mám donát. A pak půjdeme někam na večeru. Tunely, tunely. Vyznat se správně je docela nemilý. Milion plus hit me, big boss. Co je ještě? Nikdy label. Pište mi. Tak, vylezeme třeba tady. Oh my god, to je ze schodu. Už jsme skoro doma. Že bychom si tamhle dali tajaky. To mám ráda tajaky. Ale ještě mě napadlo tamhle Gongcha, tam mají tapioku, ale já chci domů asi. Jdu tady a vždycky, když jdu domů, tak tady koukám, že je takováhle pekárna. Takže bychom si to koupili domů. Líbí tohle. Ale tohle vypadá taky zajímavě. Ale mají tady takovýhle dortíčky. Hezký to tady je. Tohle taky vypadá hezky, ale... Máme koupeno a vyrážíme. Tak. Už jsme skoro doma s novým tričem nebo šatama. Tam máme ještě ten krosič. No nádhera, nádhera. Takže tam dáme takový refreshík, káves, kochý a uvidíme, co dál. Pánové jdou očividně se mnou. Kluci, ale já mám jenom jeden krosič. A dělit se nebudu. Sadím si, že to zmáčknu a bude to ten poslední výtah. Oh, ne, zázraky se dějí. No ale zatím podle mě jako podařený den. Zatím je to podařený den. Teď uvidíme, že ten krás nám bude úplně hnusný. Mezi tím, co se nám tady vaří káves, tak si tady můžeme připravit Sawamura Karuizawa. Dej na talířek. Sawamura Karuizawa. Ukaž se. Hello, hello. Jako vypadá to krásně. Kávičku už tady taky máme.
Tak to jdem společně, co? Ochutnat. Teď jsem si to chtěla jenom vyfotit v posteli a podívejte se, jak jsem sama k sobě romantická. Jdem to ochutnat. No tak jo, já jsem fakt zvědavá, protože miluju ty almondo, jak se tomu říká, mandlový kroasány ze Savoje. Vždycky si je dávám v osadě, ale tam teď beru z myšáka a přijde mi, že tam je trošku rozdíl. A potom miluju samozřejmě z Bakehouse, z Arktiku. No tak jo, tak se do toho pustíme. Takový spražený. To je mega mastný. Ale je tam nějaká náplň. Tak jsem ho rozpůlila. Když se podíváte, tak je tam nějaká náplň, ale ještě jsem nevydedukovala co. Ale musím vám říct. Samem podle mě tak 20 kg másla, je to strašně máslový úplně. Moc dobrý. Tak já si to jdu užít. Jdeme na to. Došla mi paměť. A chuť byla větší, než mazat videa. Teď jsem to všechno transportovala už do počítače. Ale croissant byl moc dobrý. Ale asi mám radši ten z Prahy. Tenhle byl jakože až moc mastný. Ale dobrý. Takovejch 7 z 10. Teď to určitě bude ten poslední výtah. Skoro. Tak vyrážíme na večeřičku a já asi vím kam. Ale už jsme tam taky byli společně. Co neděláte? Ale je teda pěkná kosa. Takový vedro a najednou strašná zima. Fučí. Oh my god, tamhle teď proběhla krysa. Já nevím, jestli jsem to stihla natočit. Vám chci ukázat, jak to vypadá, když to namočíte do toho vajíčka. Krása. Mega, nejlepší. Tak já už jsem tady u svojí vyhlídky, mířím domů, proběhlo ještě takový lehčí toulání nočním tokem. A doufám, že se vám dnešní vlog slíbil, že se vám líbila ta úplná procházka, protože mě hrozně moc. A znáte to, dejte like, subscribe a tak. Mám vás ráda, pa!